linky F16 společnosti České dráhy prosím do Rokycaní, Bezobradní nádraží a Klatovy pravidelný odvoz 15 hodin na 7. Číslo 1152 linky R21 společnosti Arriva ve směru Hladá Boleslavní nádraží Turnov a Tandal, pravidelný odjezd 15 hodin 12 minut, odjedu od 7. nástupiště, severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.
Mezistátní vlak Supercity číslo 243 Vendolíno-Košičan společností České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Český Těšín a Košice. Pravidelný odjezd 15 hodin 25 minut, odjedy od třetího nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha hlavní nádraží. Rychlík číslo 888 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Luhačovice přijel ke druhému nástupišti jižní část. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vršovice. Pravidelný odjezd 15 hodin 22 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlík číslo 723 Lužnice linky R17 společnosti České dráhy ve směru Tábor, Veselí nad Lužnicí a České Velenice. Pravidelný odjezd 15 hodin 30 minut, odjedy od 5. nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.